Insolvence, exekuce anebo nový občanský zákoník. Témata pro ministryni spravedlnosti Helenu Válkovou. Jak se jí spolupracuje s prvním náměstkem Robertem Pelikánem? A jaké má aktuálně vztahy s vedením Soudcovské unie? Více v rozhovoru pro e-právo.cz. Vážená paní ministryně, vláda v polovině prosince schválila plán legislativních prací na rok 2015. Rezort spravedlnosti tam má několik stěžejních úkolů, které jsou pro vás osobně aktuálně prioritní a opravdu zvládnete ty termíny, které jsou ve schváleném plánu legislativních prací vlády? Tak já začnu tím koncem. Opravdu zvládnete ty termíny, které jsou v tom legislativním plánu, tak to je samozřejmě mým úkolem a udělám pro to všechno. Není to jenom na mě, je to samozřejmě tým spolupracovníků, ale já za něj odpovídám. Takže pokud je nezvládnu, tak ta odpovědnost půjde za mnou. A ty priority stanoví nejenom vláda, ale je to vlastně i priorita, kterou veřejnost chce, aby se stala legislativním činem nebo počinem v tom smyslu, že se něco změní v zákonech. Takže jsou to samozřejmě exekuce, insolvence. To jsou dvě palčivá témata, na kterých se průběžně pracuje, ale nejenom v legislativě, ale i v oblasti praktického výkonu exekucí, insolvenční řízení. To znamená, snažíme se i získat větší dohled a kontrolu nad těmi, kteří se v této citlivé problematice pohybují. Ale novela exekučního řádu se připravuje do připomínkového řízení už na jaře tohoto roku. Ten termín je stanovený na duben a insolvenčního řízení dokonce na březen. Takže v podstatě vláda by měla po zapracování těch připomínek dostat návrh v červnu tohoto roku. Promiňte, že vám do toho skočím. Zastavil bych se u těchto dvou témat. Pokud jde o ty insolvence, je to zejména tedy reakce na ten v uvozovkách nepříliš povedený zákon, na tu novelizaci, která nabyla účinnost před rokem? Budete reagovat na toto, nebo tam dáte ještě nějakou nadstavbu? Tak jako pokud jde o insolvence, a tady ještě jsem nahlédnutím, máme takový interní termín, takže já to, co jsem vám řekla, to jsou ty termíny, kdy mě to musí mít úředníci předložit v březnu a v dubnu a vlastně ven úplně do vnějšího připomínkového řízení to půjde o měsíc později, aby byla úplně zcela přesná. Ta novela jednoznačně zlepšila oblast insolvencí, ale nesplnila očekávání, které s ní byly spojovány. Takže nedá se říci, že by ta novela, že bychom teď mohli říci, že neměla být. Určitě byla na místě a to, co my děláme, to je vlastně ještě odstranění nedostatků, které tam zůstaly a které v současné době, tak jak slyšíme, jak od lidí, kteří se v insolvencích pohybují, tak tedy v podstatě od těch obětí insolvenčních řízení, zbytečně to insolvenční řízení buď zdržují, anebo neumožňují, aby bylo efektivní. A to se samozřejmě odráží na spokojenosti s výsledkem. Co je tedy konkrétně tím problémem? Tak já vám dám takový příklad. Skutečně to, co nebylo záměrem novely a to, co ohrožuje i dobrou reputaci insolvenčního řízení, je možnost zřizování těch provozoven, které vznikaly v některých regionech lavinovitě a kde naše kontroly, které jsme udělali, kterých byly desítky, zjistily alarmující stavy, buď že ty provozovny nefungovaly, nebyly tam přítomní insolvenční správci, nebo to bylo v naprosto nevhodných prostorách, v rodinných domech, v kancelářských prostorách, které vůbec neodpovídaly. A to, co my se snažíme napravit například, je okamžitě, aniž bychom museli čekat na ten relativně dlouhý legislativní proces, vyhláškou, která už je připravená, v současné době už bylo ukončeno i připomínkové řízení, a která by měla v příštích měsících nabýt účinnosti v prvním pololetí 2015, zavést úřední hodiny, zajistit, aby právě ty provozovny byly
omezené určitým počtem, aby jeden insolvenční správce nemohl mít 50 provozoven a logicky nemá tolik pracovníků, kteří by tam potom byli. Věříte, že to tedy přinese tu efektivitu tomu insolvenčnímu řízení? A samozřejmě ti, kteří si nepřejí tento stav, tak říkají, tohle vyhláškou paní ministryně nemůžete udělat, to by bylo protiústavní. My se musíme striktně držet těch limitů toho ustanovení, které nám určité možnosti dává, čili samozřejmě to bude zúžené na úpravu úředních hodin, na počtu těch provozoven a to podstatnější, zásadnější bude potom v té novele insolvenčního řízení. Takže tady vidím jednu z těch možností. Ale protože to komplexní úprava těch problémů je více, tak spolupracujeme i s Vysokou školou ekonomickou, protože to je velmi ekonomická oblast, která nám ještě má poskytnout v příštích týdnech ekonomické podklady, které zajistí, aby to bylo i ekonomicky efektivní řešení. Což dřívější předchůdci nedělali. Ta legislativní úprava byla zpracována právníky a my si myslíme, že tady musí více dostat slovo i ekonomové. Otázka provozoven a toho případného biznisu s nimi spojeného mi až nápadně připomíná témata, která se řeší v souvislosti se stavem exekutorů. To je vaše priorita číslo 2 pro tento rok. Pokud jde o exekuce, tak to je téma, které zajímá zejména běžného občana, obzvlášť pokud se dostane do té takzvané dluhové pasti. Jedním z kroků bylo i snížení advokátního tarifu, takže u vymáhání bagatelních pohledávek se snížily odměny za zastupování i za vlastní tedy výkon těch exekucí. Myslím si, že to je správný směr, krok správným směrem, byť samozřejmě se to ne všem líbí. S tím jsme ostatně museli počítat. A také zase velmi citlivé politické téma, protože na jedné straně organizace Veřejnost proti korupci, Vraťte nám stát a další, to jenom tady říkám pár názvů, ale nemyslím si, že by to byly všechny organizace, které tlačily na to, aby byly ty náklady co nejnižší. A na druhé straně ČAK, advokáti, kteří říkali, ne, my to jinak nebudeme zastupovat a dostanete se do druhé poloviny 90. let, kde vlastně bagatelní pohledávky nebyly vůbec vymahatelné. Takže zase mezi tímhletím se pohybovat a najít tu správnou zlatou míru nebylo vůbec jednoduché. Neříkám, že se nám to podařilo tím advokátním tarifem, ale myslím, že je to lepší stav, než který byl předešlý. To jsou ale takové drobné zásahy. To jsou drobné. Já chci říct, to byly první. Ten větší aktuálně. Ano, ale na ty se samozřejmě připravují a máme už i návrh, první návrh novely, v rámci které po i předjednání s Nejvyšším správním soudem, který zatím měl kompetenci k kárného řízení vůči soudním exekutorům, máme jeho souhlas, protože bez toho bych to také úplně nerada prosazovala, že této kompetence se vzdá a v rámci návrhu té novely by to mělo být Ministerstvo spravedlnosti, které bude operativnější a bude moci vyvozovat kárnou odpovědnost vůči soudnímu exekutorovi. To je ale velmi ožehavé téma. Čím se tedy vy osobně obhajujete to, že zavedete určitou nerovnováhu v přístupu k jednotlivým právnickým profesím? Protože například notáři, na které je také přenesena část veřejných pravomocí, tak ti takovýto dohled ze strany Ministerstva spravedlnosti nemají. Víte, ale to zase směšujeme nebo porovnáváme jablka s hruškami. Opravdu notář je úplně jiná profese s jinými kompetencemi a nerada bych ji srovnávala se soudním exekutorem. A navíc my ještě nemáme ani dořešenou otázku, kterou zná odborná veřejnost pod názvem princip teritoriality ano nebo ne. To si myslím, že je to kardinální. A to je to, proč vlastně čekáme pomyslně, protože toho času, jak jste slyšel, moc nemáme, na rozhodnutí, které nám, jsme takové pomyslné křižovatce, které nám buď přiblíží trošku toho soudního exekutora těm notářům, ale jenom trošku, anebo naopak ho nechá volně se pohybovat a v podstatě nabízet své služby, jako je tomu dosud. A my jsme požádali právě s vědomím citlivosti té problematiky a také toho, jestli tady uděláme chybu, tak se to okamžitě projeví v ekonomické oblasti, protože pokud bychom zavedli princip teritoriality a neměli dobře ekonomicky zmapované jeho dopady,
tak by se nám mohlo stát, že by se snížila vymahatelnost těch pohledávek a mohlo by to mít nepříznivé makroekonomické dopady. A abych případné této reakci čelila, tak jsme se rozhodli, že zadáme analýzu a takový výpočet Vysoké školy ekonomické, kde se tímto, touto oblastí zabývají. Měli bychom v řádu zase několika týdnů dostat už výsledky. A podle toho chceme tuto dosud nerozhodnutou otázku rozhodnout. Buď se přikloní tomu principu teritoriality, já třeba osobně mně se líbí ten princip teritoriality, a jediné, co mě brzdí od toho říct, ano, jdeme tímto směrem, je právě, že se trošičku obávám, abychom náhodou se nedostali do situace, kde, já vám dám příklad, bude někdo v uvozovkách odsouzený k tomu pomoci si službami ne tak schopného soudního exekutora. A nebude moci si vybrat. Takže teď momentálně tam máme takové kompromisní řešení, že by to byl princip teritoriality, ale třeba prolomený tím, že by si mohl vybrat i někoho jiného, pokud by s tím dlužník souhlasil. Širokou právnickou veřejnost zajímá ale trošku jiné téma. A to případná novelizace nového občanského zákoníku. Nedávno se k tomu vyjádřila i předsedkyně Nejvyššího soudu, která dala rezortu takový vzkaz počkat s novelizací. Co si o tom myslíte? Já jsem tento názor slyšela od vysokých soudních funkcionářů opakovaně a velmi mu naslouchám, protože si myslím, že je objektivnější, než když něco takového slyším z úst autora nového občanského zákoníku, pana profesora Eliáše. Já, kdybych byla autorkou takového kodexu, tak bych se snažila také zabránit jeho novelizaci v prvním ruce nebo v druhém ruce účinnosti. Něco jiného je to právě tito odborníci, obzvlášť pokud přicházejí z oblasti justice, kde vlastně jsou konfrontováni s těmi konkrétními problémy a přesto říkají raději novelizovat. Takže já jim naslouchám. Na druhé straně je zde skupina mladých, většinou advokátů, právníků i z té akademické oblasti. V jejich čele stojí můj první náměstek, takže to mám hned z první vody na čisto, jak se říká, kteří tvrdí, že některé změny jsou bezpodmínečně nutné. A já zase také vím z dopisů čtenářů, kteří často nejsou právníci a obrací se na mě, někteří jsou tedy právníci, ale ne tedy autoři nové normy ani soudci, a říkají, prosím vás, alespoň upravte, a teď dám jako příklad, třeba to umisťování do klokánků, ať je tam jasně napsané, ano, a nemusíte se s paní ministryní. To jsou dílčí témata. Tak, přesně. A ale já, v tom jak tomu plánu ano, máme komplexní. Ano, takže ale, já jsem teď zjistila, protože jsem si říkala, otestujeme si to na takzvané urgentní novele, kde opravdu dáme jenom ty nejdůležitější změny, což jsou zhruba dva derogační ustanovy, asi 10 změn. A i v těchto případech se ozvali nejenom autoři, ale i někteří odborníci z akademické oblasti, kteří řekli, ale ani tohle snad není tak nutné. Čili to bylo zase zdvižený ukazováček, kdy my nejdříve prosazujeme tuto urgentní novelu, kde já už jsem si jistá, že ty změny nutné jsou. A přesto v rámci připomínkového řízení jsme se setkali s řadou tedy opačných názorů, že to není nutné. A teď připravuje se, a tady mám přehled, protože jsem si pro účely tohoto rozhovoru připravila přehled těch seminářů. Jsou to vždycky soboty. 4 semináře od února do konce března, kde by se měly ty jednotlivé části té koncepční novely představit. Paní ministrině, vy máte za sebou dlouhou akademickou dráhu. Ano. Ta velká novela nového občanského zákoníku bude mít stovky stran. Budou to stovky paragrafů. Myslíte si, že ty 4 semináře opravdu pokryjí to, aby vy jste s čistým svědomím mohli ten materiál předložit na vládu? Pane redaktore, kdo říká, že předložíme stovky paragrafů? Jsou určité oblasti, a teď budu ten konzervativní právník, který ale stojí dosud v čele rezortu a rozhoduje s politickou i osobní odpovědností. Já třeba jsem si skoro jistá po rozhovorech i s představiteli notářů, nejenom teda té skupiny lidí, legislativců, vedených panem prvním náměstkem, že v oblasti dědictví ty změny nutné jsou.
Takže tam si myslím, že když to předložíme a dobře zargumentujeme, takže by prostor pro novelu byl. Jsou jiné oblasti, které teď nechci jmenovat, abych je předem neoznačila záporným znaménkem, kde si myslím, že se ukáže, že ty změny ještě nutné nejsou. Čili já si dovedu představit i takový postup, že budeme postupně předkládat a ty semináře by měly ukázat, zmapovat nám ty oblasti, které jsou průchodné a oddělit je od těch, kde, i kdybychom sebe víc chtěli, tak veřejnost odborná hlavně nám řekne, počkejme ještě, část spraví judikatura, část se v praxi ukáže jako něco tak zvláštního, že ani nebude třeba legislativně v prvním nebo druhém roce to upravovat a část se naopak ukáže, že ho musíme upravit. Paní ministryně, uplynulý rok byl pro vás prvotním ve vedení rezortu, ale byl také velmi převratným, pokud jde o klíčové posty vašich nejbližších náměstků. Jste již s aktuálním rozvržením personálních sil na ministerstvu spokojená a je to tedy ten tým, který dobře komunikuje a je schopen ty změny, které jste si vytyčili, splnit? Každý z nich je úplně jiný, ale já jsem teď se svým týmem spokojená, protože oni se vzájemně doplňují. Neznám samozřejmě tak dobře ekonomického náměstka v jeho funkci, když nastoupil 2. ledna. Na druhé straně, stejně jako já, vedl řadu let firmu, německou firmu v České republice a má stejné zkušenosti jako já, že musíme rychle, efektivně, operativně. Já nejsem jenom z akademického prostředí, já jsem i z toho komerčního prostředí, ale ukázalo se, že ani jedna z těchto oblastí mi nedala dostatečnou průpravu k personální práci, protože jsem byla velmi nepříjemně překvapená tím, že někdo, kdo viditelně vykazoval chyby ve své činnosti, to nenahlédl a naopak reagoval způsobem, který bych z komerční sféry vůbec nepovažovala za možný, protože tam se řeklo děkuji, nashledanou, někdo jiný. A v akademické oblasti platí to pravidlo třeba publikuj nebo odejdi také výsledky práce. Tak tohle teda ve státní sféře ani náhodou neplatí. Takže teď tam mám několik náměstků, kteří přišli až ex post. Vlastně de facto všichni moji náměstci jsou noví náměstci teď již. Tam byl pan náměstek Kasík, který byl z té předcházející, ten už měl zkušenosti. Takže když začnu tím prvním náměstkem, kreativní, mladý, chytrý, někdy příliš revoluční, musím ho usměrňovat, někdy příliš tvrdohlavý, dá se s ním hovořit a někdy některé věci dělá tak, že veřejnost si myslí, že já o tom vůbec nevím. O některých vím, o některých nevím a když o nich nevím, tak se potom rozuřím a řekneme si to, ale pak odcházíme a nemám pocit, že by dělal něco, potom svolával nějaké porady a vystupoval v médiích, když mu vynadám a na druhé straně já, když udělá něco, takzvaně za mými zády a pak řekne, ne moc přesvědčivě, já jsem si myslel, že tohle vás nezajímá. Tak se sice také naštvu, ale trvá mi to taky 24 hodin. Protože vím, že mu jde o to posunout ty věci správným směrem. Přesto, ale je to ten ideální styčný důstojník pro vás? Třeba pro tu justici je Robert Pelikán opravdu tím dobrým vyjednavačem, který má mít tu českou justici na srdci. Dobře, legislativní oblast to je jiná věc, ale přeci jenom sama dobře víte, že některé justiční kruhy jsou spíše konzervativní. Takže já jsem mluvila spíš teda o té legislativě, kde se mimochodem také ukáže, protože to je sekce legislativní, která je pod jeho bezprostředním dohledem a řízením, jestli teda ty naše zákony a návrhy budou průchodné, ale já jsem ta, která za to odpovídat, čili některé nepustím, jiné pustím. Pokud jde o to, o komunikaci s justicí, to se musí naučit, samozřejmě. Já jsem se to také učila ve zralém věku, takže jemu to také v tom mladém věku nebude zřejmě dlouho trvat. Vidím tady pokroky a to, že se musí s justicí jednat téměř v glazé rukavičkách, to jsem si na vlastní kůži několikrát vyzkoušela. Například v případu takzvané žďarské kauzy. Samozřejmě. Jaké jsou vaše aktuální vztahy se soudcovskou nyní České republiky? A víte, že tady musím říci, že jsem nechci zase používat expresivního slova nadšená, ale rozhodně optimistická. Protože po tom pomyslném šermování ve světle kamer v rozhovoru u Václava Moravce jsme se s paní prezidentkou novou, doktorkou Zemanovou, setkali
a vyjasnili jsme si, že nám jde oběma o stejnou věc nebo stejné věci a že já ji opravdu nechci zasahovat do nezávislosti. Na druhé straně, že využiju svých kompetencí a tam, kde budu mít opravdu evidenci toho, že soudce nepostupoval, jak by měl, takže vždycky zvážím buď stížnost po porušení zákona, což jí se stalo, anebo dokonce v konkrétním případě potom zahájení nebo podnět ke kárnému řízení. Pokud jde o to, v čem se naprosto shodujeme, a proto ten můj optimismus, a to, co mě šokovalo, opravdu šokovalo, tak po 3 měsících, když jsem se trošku začala orientovat, je ta nejednotnost, která panuje v justici. Přece by vůbec nemělo záležet na tom, jestli máte svoji věc ve Zlínském kraji, nebo jestli vám to soudí Karlovy Vary, nebo Praha Západ. To dávám jenom jako příklady. Ale ono je to, začíná to výběrem kandidátů na soudce okresních a krajských soudů a končilo to i tedy v podstatě výběrem těch soudních funkcionářů. Paní ministryně, moc vám děkuji, že jste si udělala čas pro náš rozhovor. Je řada témat, která jsme nezmínili a proto budu rád, když v budoucnu přijmete znovu pozvání a budeme moci třeba i zpětně aktualizovat témata, o kterých jsme se tady dnes bavili. Děkuji, já budu také ráda.